Čau, čau lidi, tady je můj vysmátej kámoš Deadhead a já jsem Twinkie Pau, ve zkrácený verzi Twinkie. Zná někdo to jídlo, dejte si ho taky, je to kvalita, když já ho v životě neměl, ale to neřešte. Můj kámoš je tady docela dost vysmátej, ho teďka rozesněje všechno. No, máme tady dva papíry, to je jedno, co to bude, A4 nebo co. Hey, challenge, vole! No, to je jedno. Takže budeme dělat nějaký... Anorektik challenge. Jo. No, tak můžeš už pozdravit. Čus, more. Ne, vlastně ne, já nejsem cigán, tak... Čau. No, a svoje jméno si tady nezmínil. Já jsem Deadhead, samozřejmě. A jeho YouTube channel je dead.cz.head. YouTube.com/dead.cz.head. Je to debil. No, takže čím začnem, tak povídej. No, tak já, no to už vlastně řekl, prostě teďka máme challenge. A ty jdi to prdele, čuráku. Ty vole, to musíš prostříhat, vole. A musíme sežrat samozřejmě dva papíry A4, teda skoro A4, když tady ten debil furt nebude dělat ty ksichty, vole, když máš webku zaplou, vole, jak tě vidím. A vlastně... To je krip. Já jsem nejsem zvyklý na tohle. No a vlastně tady si vem jeden papír. A máme, počkejte, máme tady něco na zapití. Kurva, máš to obráceně. Kdyby se nám udělal blivajs, doufám, že ty papíry jsou čistý, ty hovado. Kurva. No tak to si sežer sám, vole. Ještě, že mám svůj... Ty vole, já se do toho necítím. Anorektik challenge. Anonymous. Ne, ale fakt konec randy. Vole. Kurva, já nevím, máš to. Hele, vyseru se na ty kraviny. Jdeme do toho. Takže... 3. Kurva. Já to nesežeru, ty vole. Nečím tak blbě. 3, 2, 1. Žel to ty hovado. Pičo, rádu se pěkně poseru. Pičo, ten papír je hnusný. Nemáš tady, vole, biftek nebo něco. Jako to tu máme i povíko. Jo. Já už jsem to spolknul. To jsou jako hnusný, vole. Doufám, že ten papír je čistý, ty kokota. A ještě se to sorry, používám je jak toaleťák. Das ist schmeichen. A je to hnus. Pičo, ten papír je hnusný. Za každý návrh diváky. Kurva, mi to vidlo do krku. Už jde odhraně do čvenka. Pičo, přešel mi... Pičo, lehl mu. No co kurva vymyslel? Pičo, já to nešpolknu. Můžu to vyflusnout. Kurva, nežer to tak. Ty to spolíkáš? Jo. Budeš mít pravidelnou stolici, ale budeš mít ucpanou papírem. Papírový hovno. Tak co jsi nám vyrobil dnes, papírový hovno? Ty vole, kdyby nás lidi ekologové, že tady pláceme takhle vol... Kurva. A co myslíš ty úřady? Hele, nepí to už potom. Kurva, já to chcípnu. Jak to můžeš sežrat?
Víš, já nejsem takový debil, já si trhám malý kousek. Ten debil asi bude Blade, nevíš, že je to taká dobrota. Ne, jakože bych se tím živil. Král, to je humus. Co jste se dělal? Já jsem to vyplnil, já jsem to nesežil. Teď mi vypadl kousek, jak se rozbaloval ten papír. Je snad pode mnou něco? Tyhle, ty už se z toho posral. Jsou tady nějaký piliny. Chudáku. Jsi zase, jsi zhrál na pionoky a co? Když řeknu než, tak mi povedl jste žarut. Bych se hádal. tak to slížeš. Ty co sežral? Myslím, kleš. Sežer. A žer. Ty moje teďka z toho líz. Tomu říkáš žeraň. A vidíte, aspoň víte, jaký deadhead je sračka. Ty drž hubu, zmrde. A teď zajdem pro žičku vodsta. Druhá challenge? Ne, uděláme to rovnou v tutý. Čo prčele? Zatím kecej. Help me! Já do prdele! Tak jste viděli, diváci, já nemám moc velký žaludek. Ale těšte se s... Kurva. Jo. Jestli sledujete a jste můj fanoušek, což doufám, že teda jo. Ne, tak bych byl moc rád, když nejste, jo, abyste mi mohli odebírat můj kanál. Pardon. Co? A 27.8. si pojedu pro HD kameru a od té doby nějak se... Vyseru na gaming a začnu točit jenom vlogy. Nestane se ze mě vloger. No, teďka jsem dostal lepší nápad, každý si dá dvě lžičky. Pič. Yes. Jak tě zničím? Pičo, přines vole kýbl na blití. Ty koku. Ty vole, co mi to cákaš na nohu? Já jsem politej celý, ty debile. Ty můžeš tam něče nebo? Já jdu radši dál. Fuj vole, doufám, že tu máš voňavku, abych nešel domů s nesmírně moctem. No, no! Čo prdela? Tak ty to nalej mě, já budu kecat. Ne. Kurva, já to nedám hlasy. Nalej mi to. Pičo, nevím si to. Se klepe ruka. Ty kogot, nestříkej mi to na nohu. Hej, to stačí už. Takže, kurva. Pičo, smrdí to. Ty vole. Kurva, necákej to na mě už. Takzvaný troll face. Přidej do videa.
tím bych to tady chtěl ukončit, protože ten lamer nic nedokáže. Takže se s vámi loučí Twinky Pou, ve zkrácené verzi Twinky a... Deadhead. Nebylo tě slyšet. Pomstěte moji smrt. Pomstěte smrt Deadheadovo. Nejde slyšet. No, teď už to možná bylo lepší. No. No nic, takže to takzvaně ukončíme. Takže čau čau lidi, doufám, že bude dost lajků, odběrů, sice to bylo trapný, ale o tu prdel to stojí.